Jmenuji se Petra Vahalová a jsem absolventkou psychologie Filozofické fakulty Masarykovy univerzity. Dnes pracuji jako personální ředitelka ve společnosti Avast a o mé kariéře se mi během studií ani nesnilo. Moje studium totiž byla velká výzva a vnitřní boj. Z premiantky na gymnáziu jsem narazila hned v prvním semestru. Memorování totiž nebyl můj preferovaný styl učení a tak mě to často vedlo k pochybnostem, jestli jsem zvolila správný obor a správný směr. Každý zápočet a každá zkouška pro mě byla velká dřina. Ale už v pátém ročníku jsem začala pracovat na plný úvazek. Vždycky jsem si ale byla jistá, že pokud bych neměla dokončit studium, zaměstnání raději zanechám. Pokud tedy i vy řešíte něco podobného, na začátku, uprostřed nebo na konci studia, zastavte se na chvíli. Popřemýšlejte, jestli takového rozhodnutí nebudete v budoucnu někdy litovat. Studium vám přece dává nejenom teoretické znalosti, často i praktické zkušenosti, ponouká k větší samostatnosti a rozhodně vám nabízí budování nových vztahů a vazeb. A to vše je přece k nezaplacení. Dostuduj! Má to smysl!